Tak dobrý den, tady dneska bude Git workshop základu, takže otevřít notebooky, připravit příkazovou řádku a dáme se na to. Já budu mít kratičký úvod o tom, co budeme dělat a pak se na to vrhnem. Takže ten úvod. Co teďka víme, že to nevíme moc a co budeme dělat, teda workshopovat. Takže to hands-on lab. Nějaký introduction, to asi dělám teďka, pak nějaký malinkatý krůčky se základem Gitu a pak si zkusíme vytvořit Pythonní balíček. Bylo to v prerekvizitách, doufám, že všichni máte. Jestli máte Windowsy, tak Git pro Windowsy, jestli máte Windowsy či ne, tak Python 3 a ještě tam bylo něco, vlastní notebook. Tak, ale to tak. Na tom vytváření toho Python 3 balíčku si ukážeme, jakým způsobem se vytváří historie Gitu, jakým způsobem se přepisuje historie Gitu, jakým způsobem se vytváří alternativní historie, jak řešit konflikty, které v té historii, protože když jsou alternativní historie, tak se může stát, že dojde k nějakým konfliktům, jak je řešit a jakým způsobem ty konflikty řešit jiným způsobem, protože více způsobů řešení konfliktu. Já neslibuju vám, že to všechno zvládneme. A není to ani úkol. Úkol je zvládnout toho, co nejvíc. Jo, aby se z toho měli dobrý pocit, něco si z toho odnesli. A je to fakt workshop. Můžete tady být, i když nemáte notebook, ale primární primární zaměření je workshop. Co nebudeme řešit, je spolupráce mezi vývojáři, nebudeme řešit patche, merge, requesty, pull requesty, vlastně žádné third party tools jako GitHub, GitLab, Sourcehood, Codeberg nebo cokoliv, to nebudeme řešit, ne. A tím pádem nebudeme řešit ani remoty, synchronizace remote branchů, které jsou nahrané někam na serveru. Je to čistě historie Gitu tak, jak je používaný pro vývoj. A ono se to pak dá generalizovat, ale je důležitý znát ten základ, který funguje vždycky na vašem počítači a teprve potom se pouští někam dál. Tak, určitě vám nebudu říkat úplně celou pravdu, ne, že bych vám úplně lhal, ale nebudu vám říkat celou pravdu. Pro pravdu jsou tu manuálové stránky, anebo pro Git, skvělá knížka. Tak, a to už jsem říkal, že za chviličku začnu hodně psát na notebooku a předpokládám, že budete psát taky. Budu na vás čekat, takže pište, ale snažte se to stíhat. V té přednášce, tak jsou tam odkazy na tuhle prezentaci, tu si můžete pustit vedle sebe a sledovat to. A jsou tam taky, je tam taky vlastně postup celý toho, co budeme dělat, s konkrétními kroky, které budeme dělat a s konkrétními příkazy a výpisy Gitu, které tam budou. Takže se to můžete otevřít, z programu se tam prokliknete a koukat na to, abyste věděli a orientovali se. Tak a konečně jako idea, proč se vůbec otravovat s tím, že budeme se učit Git. Protože programování není o Gitu, že jo? Programování, o programování, o algoritmech, o programovacích jazycích. Tak proč ten Git? Tak samozřejmě patří to k řemeslu. Podle mě to patří k programátorskému řemeslu. A děláte to pro ostatní, takže altruismus. Je to zefektivnění vaší práce, jako když se naučíte psaním všema deseti, nebo používat Tiling Window Manager, nebo jestli to neznáte, tak je vědecky dokázané, že když se podíváte na výukové video dvakrát dvounásobnou rychlostí, tak z toho máte víc, než když se na ně podíváte jednonásobný rychlostí. Teď mě napadá, že bych možná měl mluvit trošku pomaleji, aby když si to někdo bude pouštět dvakrát rychlejc, tak aby... Aby se to něco měl. No, každopádně. Pardon? A to je dobrá pointa. Vy si to zasloužíte, vy jste tady, takže to necháme tak. Tak. A tohle to ovlivňuje vaši efektivitu. Ale tohle ovlivňuje efektivitu ostatních. Když budete psát krásný kód, kterému je rozumět, tak zvyšujete efektivitu celého týmu. To znamená nejen svoji, ale i ostatních. A stejně tak to souvisí s
s Gitem, protože vy, když používáte Git tak, jak se má používat, tak kus té historie toho kódu potom pošlete svým spolupracovníkům na Code Review. Code Review se dělá různými způsoby, jako třeba, že dostanete kód, ve kterém se musíte zorientovat a ve kterém musíte najít ty věci, které vám nejsou jasné a pak to posílat zpátky tomu vývojáři. Ale druhý způsob, kterým se dělá a často se používá, je, že komentujete změny. Diskutujete o změnách. A změny stavějí vlastně na historii codebase, která už existuje. A když to budete tu historii stavět dobře, tak ta efektivita celého toho týmu prostě je jinde, než když to neděláte. Takže to jsou důvody pro používání Gitu. Co je Git? Git je program pro sledování změn řádků v souborech v repozitáři. Když to rozvedu, repozitář je nějaký adresář. V tom adresáři jsou nějaké soubory, většinou textové, se zdrojovým kódem. Tyto řádky těch zdrojových kódů se mění a tyhle změny na těch řádcích ten Git trackuje, sleduje. Zjišťuje, které se změnily a jak se změnily. Sada těchto změn na těchto řádcích se nazývá commit. To je jedna položka v historii Gitu. Commity jsou dávané na sebe, takže tvoří direct acyclic graph, to je trošku z matematiky, ale znamená to, že se dá přesně říct, co je rodič commitu a co je potomek commitu. Je tam jednosměrná vazba. Tak a co dělá Git je, tím pádem trackuje, sleduje, jakým způsobem jsme se dostali k aktuálnímu stavu adresáře. Nebo jakým způsobem se dostaneme k novému stavu adresáře. A to je to, co dělá Git. Řekl jsem, že vám nebudu říkat úplně přesnou pravdu, takže se nebudeme zabývat podrobnostmi o tom, jak je to implementované a co se tam skutečně děje. A to si můžete přečíst z 10. kapitole toho pro Git, který byl na začátku. Je to zajímavé čtení. A jo, to je ta samá stránka. Takhle vypadá náš adresář, ve kterém budeme pracovat. Takže já se do něj rovnou přepnu. Tady cd. On tam neexistuje, takže ho nejdřív musím vytvořit. Tak, už jsem tam. A když se podívám, tak v tom adresáři nic není. Mým úkolem je... Ne primárním úkolem, primární úkol je něco si říct o Gitu, ale by to potom vypadalo takhle. Jestli jste to neudělali ještě to, co jsem udělal já tady na tom, tak to udělejte. To je ten workshop. Tak. V balíčku, v nějakém adresáři pi.args.pkg budeme mít Python 3 balíček, který se jmenuje args. args je Python 3 balíček, který obsahuje jeden modul, který mu se říká evaluator.py. A pak tam má nějaký testy, nějaký readme a nějakou licenci. Ten evaluátor modul obsahuje funkci, proceduru, která se jmenuje eval, s takovýmhle docstringem. Tady zatím není implementovaná, implementujeme ji, je mi jedno, jaký implementujete, na tomhle si právě vyzkoušíme to vybudování té Gitové historie. Takže první argument je operátor, pak jsou argumenty a jednoduše se aplikuje operátor na dané argumenty. By mělo být celkem jasné. Tak. Tady je trošku rozepsané, co budeme dělat konkrétně. V těch začátcích uděláme tu inicializaci repozitáře a přidáme licenci a readme. Při vytváření Python 3 balíčku přidáme rovnou operátor plus. Přepisování historie znamená přehození sledu těch commitů. Říkal jsem, že je to directed acyclic graph, to znamená, že je tam jasná vazba parent potomek, rodič potomek. A to my přehodíme tak, aby to bylo třeba obráceně. Pak přidáme operátor hvězdičku a přidáme docstringy. Nebude to takhle jednoduchý, protože
chceme být pedanti na tu krásu té historie, abychom ji měli hezkou. Takže si s tím budeme hrát, dokud se nám nebude líbit. A pak se podíváme na alternativní historii. Alternativní historie jsou branche. Jestli jste o Gitu něco slyšeli, tak vám to asi bude trošku jasnější, co je to branch. Ale zkusíme se na to podívat právě z toho pohledu té alternativní historie. Až to uděláme, tak se podíváme na tu konfliktní historii a jakým způsobem můžeme tyhle konflikty v té historii řešit. Takže, co teďka víme? Teďka víme to, co Git je a na co se používá a doufám, že víme, že je dobrý to používat. A co budeme dělat? Inicializujeme repozitář a přidáme první soubory. Teďka Git historie vypadá takhle. Vlastně nevypadá, protože tady historie není. Nemá tady žádný soubory, nic. A chci, aby vypadala potom takhle, krásně. Tak se do toho dáme. Příkazy, které budeme používat, jsou následující. Git init, git config, config global. Prosím to, global znamená, že to konfigurujete pro celý systém. A dost možná tohle nebudete muset dělat, pokud git používáte. Proto, aby fungoval git, tak je potřeba nastavit tyhle dvě hodnoty, protože jinak git při každém příkazu řekne, že nezná, kdo je autor, takže nemůže nic dělat. Tohle jsou tři řádky, které bych vás poprosil, abyste si nakonfigurovali, pokud používáte git na Windows. Je to kvůli tomu, že Windows a Linux mají jiné zakončení řádku. Jak jsem říkal, tak git trackuje změny v řádcích souborů a pokud máte Linux a git, který používá normálně zakončování řádku backslash n jenom, a pak tam máme nějaký Windows, který používá backslash n backslash r, tak nám tam vzniknou konflikty a problémy na místě, kdybychom to nečekali. Protože stejný řádek, jinak zakončený, je jiný řádek z úhlu pohledu Gitu. Takže to jsou takhle dva příkazy. Zase tam nedávejte to global, tady na ty dva, to máte pouze na ten repozitář, ve kterém budeme dělat. A příkazy, které už jsou funkční a se kterými se budeme setkávat vlastně zbytek tady workshopu, tak je git status, git commit, git log, git show, git add, git div, s přepínačem cached a git log a tohle je dlouhý, ale to si zkrátíme potom v zápětí. Takže jdem na to. První je git init. Inicializace repozitáře proběhla v pořádku. Můžu se podívat na git status. To mi řekne, že nemám žádný nic na komitování, to znamená nic pro zaznamenání do historie. Můžu se podívat třeba na git log a git show. Nic mi to neřekne, protože tam fakt nemám vůbec nic a tohle potřebuji aspoň nějakou historii. Takže uděláme to, že tu historii přidáme. Co jsem říkal, přidáme license a readme. Tak, já si nemám zapnuté ještě Firefox. A core-editor znamená co? Core.editor znamená editor pro zprávy commit messages. Jo, takže když se dá git commit, tak abyste nemuseli fightit s Vimem, protože to nechci asi řešit, tak si tam můžete dát třeba Notepad nebo gedit nebo cokoliv, co máte rádi. Tak. První, co teda uděláme, máme tam git add license readme. Ty soubory tady nemáme, takže je vytvoříme. License readme. Takže už tady jsou. Budu používat ten tree, ten krásně zobrazí tu strukturu toho adresáře. Pokud někdy uvažujete o publikaci zdrojového kódu, měli byste tam přidat licenci. Softwaru, na kterém mi moc nezáleží, dávám MIT licenci. Stačí takhle
skopírovat z Wikipedie. Je to aspoň minimum. No, třeba, to je jedno. Pokud to myslíte vážně s licencema, tak zkuste používat Reuse software, takový ten, co vám to udělá automaticky a bude to super. Tak, to máme tady licenci. A když dám teďka git status, tak je vidím červeně. Untracked znamená, že nejsou sledované zatím v té historii gitu. Tak to bychom měli. A teď ještě to readme. Hele, v readme by mělo být něco o tom programu, který programujete, nebo cokoliv. Většinou se tam říká, co ten program je zač, proč dělá to, co dělá, a komu napsat bug reporty a takovýhle věci, a taky jakým způsobem dělat běžné věci, jako třeba vybuildění toho programu. Takže já tady napíšu jenom jednoduše Python package to run operations on arguments. Jo? Je to docela... Já si bych si s tím měl dát trošku víc práce, kdybych to myslel vážně, ale je to testovací balíček, takže to necháme takhle. Tak, git status, pořád máme červené. A teďka se podíváme na ten jeden z dalších příkazů. Ten git status jsme dělali, tak teďka git add. Přidáme git add license a readme. Tak, git add license readme, git status. A jsou zelené. Zelené znamená, že jsou připravené k zaznamenávání do historie. Ještě nejsou historie, ale jsou připravené proto, abychom z nich mohli udělat tu historii. Když dám teďka git log, tak tady pořád v historii nic není. No a konečně git commit. Příkaz, který vezme soubory, říkám soubory a dával jsem tam soubory, ale myslím tím řádky v těch jednotlivých souborech, protože git pracuje na bázi řádků, nikoliv na jednotlivých souborech. A tady máme nové soubory, to znamená, že jsou všechny řádky nové těch jednotlivých souborů. Všechny řádky nové. A my je tam přidáme příkazem git commit. Tak, otevře se nám editor, který jsme si definovali v core edit. Dáme to, co tady máme napsáno, add license readme, takže add license readme, git log. Tadá! Máme první záznam v historii gitu. Jo, zapomněl jsem tady specifikovat svoji e-mailovou adresu, takže tady mám e-mailovou adresu vygenerovanou z mého systému. Naštěstí si tady git nestěžuje, takže nějakou e-mailovou adresu tam dal. Každopádně je lepší tam dávat skutečnou e-mailovou adresu, když pracujete na reálných projektech. Tak, podíváme se na další z těch příkazů git status. Git commit jsme dělali, to je zaznamenání, git log a git show. Takže git status říká, že nic novýho, nic jsme nezměnili, všechno v cajku, všechno v pohodě. Git log, ten už jsem ukázal. A pak je tu git show. A git show, když ho napíšeme bez argumentů, tak ukáže ten poslední commit. Co tam můžeme dát za argument je číslo toho commitu. Takže když dám git show a číslo toho commitu, tak mi to ukáže ten daný commit. Já tam mám teďka jenom jeden, ale až jich tam budeme víc, tak se to bude hodit, aby bude to zajímavější. To, co jsem chtěl ukázat, ještě je tenhle dlouhý git log one line graph decorate all. Git log one line graph decorate all. Jo? Když to kliknu, tak je to ten výpis, který jsem chtěl vidět. Jak byl v té přednášce o jeden slide nahoře,
Tohle. To tomu odpovídá. Tohle je příkaz, který teďka budeme používat hodně, protože nám pomůže v orientaci v tom grafu té historie toho Gitu. Tak, a protože vypisovat to takhle nikdo nechce, tak si na ně uděláme zkratku, která bude git logg. Můžete si dát libovolnou jinou, já používám git logg. A ta zkratka se napíše takhle, git config, zase global, jenom pokud chcete globálně, add alias.logg a pak ten zbytek. Takže, jo, asi bych měl uzavřít tohleto do apostrofu, že jo, git config add alias, pomlčka, add alias.logg. Jo? Hotovo? Všichni to máme? Takže když dám teďka git logg, tak mám tohle. Krása. Máme za sebou baby steps. Jaké otázky? No. Dobře. Chci jenom říct, že v práci používáme týká na koordinaci více lidí. Prostě máme repozitáře, máme na GitHubu, máme tam profil korporace, že jo? A v zásadě jenom někdo používá VS Code, někdo ne, ale jenom jakoby měníme soubory a moc neřešíme to, co se nám chystáte ukázat si, jo, že prostě třeba děláme si branche, aby jsme něco udělali, pak tu branche zase komitneme dovnitř, většinou máme konflikty, protože každý dělá na jiném adresáři, jako je to takové primitivní, no. Jo, ne, to je v pořádku, spousta lidí používá Git různými způsoby. Já neříkám, že je to špatně, já říkám, že se to dá dělat lépe. Jo. To je asi tak. Spousta lidí nemá rádo Rebase, ke kterému doufám, že se dostaneme. Spousta lidí má radši Merge. Ano, Merge používáme. Prostě. Třeba. A hlavně v GitHubu prostě graficky. Jo? No, jasně. Samozřejmě to záleží. Podle mě to záleží, protože spoustě konfliktům se dá předejít právě, když člověk rebaseuje pravidelně a řeší si vlastně na svý vlastní nový větvy inkonzistence s existující codebase. Místo toho, aby to nechal prostě na někom, kdo rozumí celý codebase a tak. Ale to opravdu, hele, vemte si z toho, co budete chtít a jak budete chtít. Tak, to, co uděláme teďka, je, že založíme Python 3 balíček. Co víme, jak přidávat soubory? Co teďka uděláme, je, že to trošku procvičíme. Procvičíme to následujícím způsobem. Tady si všimněte, že u toho git logg půjde historie z dola nahoru, což může být potom malinkato matoucí, až budeme dělat rebase, protože tam je ta historie zase v obráceně. Ale věřím, že si na to zvládnete zvyknout docela jednoduše. Takže add license readme, přidat balíček, přidat evaluátor modul a operátor plus, přidat unit testy pro operátor plus a přidat git ignore. Takže to jsou kroky, které budeme dělat teďka a nové příkazy a nové věci, které se budou dít. Takže, abychom přidali balíček, tak potřebujeme adresář args a v něm podřídko init, podřídko pi. To je definice balíčku Pythonního. Pro přidání modulu přidáme soubor, protože soubor je modul. V tom souboru definujeme tu proceduru eval, kterou jsme měli na začátku. Přidáme tam rovnou to plus, přidáme testy pro plus a pak přidáme git ignore. Co bude nové, bude tenhle příkaz pro spuštění unit testu, git log, to jsme měli, git show head se střížkou, pozor, a git commit -m, protože když děláme commity, tak můžeme použít takovou zkratku, že nemusíme otvírat ten editor.
Tak, jdem na to. Nejdřív balíček a potom modul. Takže, touch, rgs, lomítko, init, py. Nebude fungovat, protože nemám rgs. Tak, teď už to bude fungovat a podívám se git status. Mám tady rgs, nový adresář. Protože je nový celý adresář, tak se mi zobrazuje jenom adresář, nikoli v soubory v něm. Git add rgs. Tak. Commit add rgs python 3 package. Jo, tak teď mi to tady už hlásí, že bych měl použít config user. A tam. Já tam dám nějakou fiktivní. Tak, ale... Ale vypadá to, že mi stejně ten... Když se podívám na log, tak se mi tam stejně zapsal ten. Tak počkejte ještě chvilku, já si to změním, ať to mám stejný. V celé historii, ať nás to pak nemáte. Tak. Když se podívám na git logg, tak ta historie vypadá teďka takhle. Začínám ji budovat tak, jak jsem ji chtěl mít tady. Rgs Python 3 package. Teďka přidám ten modul evaluátor a do něj přidám tu definici té procedury. Ještě ukáž se poslední komand, prosím. Git logg. Ten komitovací byl takhle. Git commit -m. Tady buď to uvozovky nebo apostrofy. Myslím si, že na Windows nefungují apostrofy, že musíte uvozovky. A zase na Linux, když dáte uvozovky, tak se dolar interpretuje jako proměna. Takže je to složitý. Pojde. Tak, jak jsme na tom? Co jsem říkal, že budeme dělat teďka? Máme ten Python 3 balíček, takže teďka ten evaluátor. Takže touch rgs evaluátor.py. Git status. Nový soubor v adresáři. Všimněte si, adresář už existuje, už je v historii. Evaluátor neexistuje, takže je tam přímo cesta k tomu souboru. Co bude asi obsahem tohoto z toho souboru? Tak já nevím. Asi s jako sum, je to sčítání, že tady se začneme od nuly. For i in rgs, mohlo by to fungovat takhle. Já se omlouvám, třeba tady u toho workshopu čekal, že nebude prerekvizita psát Pythonníkova, ale třeba jenom copy-pastovat od někud. Jo, je prerekvizita, musíte to napsat. Jo, jako psát umět, jo. Je to napsaný v prerekvizitách. Tak. Dává tohle smysl? Tak potřebuji si říct, že prostě pokud se někdo pak bude snažit a není Pythonista, tak prostě bude opisovat to, co vidím na mrzovce, což teď dělám já. Aha, to klidně udělejte. A jako prostě zbytek lidí bude jako koukat, že ho poslední. Proto je to dlouhý workshop. Takže se očekáváš, že ten kód bude fungovat, jo? Cože? Když se očekáváš, že ten kód bude fungovat. Přesně tak. Okay. Což samozřejmě nemůžeme teďka říct. Status? To nemám. Jo, pardon. Přesně tak, ten operátor bude string,
Porovnáváme to, jestli ten operátor je plus. Tak v těch argumentech může být i víc čísel, je to tak? Jo, určitě. Ale přesně tak. Když se to napíše takhle, znamená to, že ty všechny další argumenty, které existují oddělené čárkami, tak se vezmou jako list. Kdyby tam byly dvě hvězdičky, tak jsou to keyword arguments a bere se to jako dictionary, kde máte key rovná se value. Dává smysl? Všichni mají hotovo? Tak skvělé. Zase se kouknu na ten status args evaluator. A git add, že jo? Args evaluator, git status. Je zelený. Tady jsme ještě měli takovýto git div cached. Když teďka napíšu git div, pomlčka, cached, tak se mi zobrazí, co je připraveno na uložení do historie. To znamená to, co je zelený. Tak. Takže commit. Add do evaluator modul, že jo? Git, commit, m, add do evaluator module. Tak. Jedu jeden commit za druhým. Tak, co nás čeká teďka, protože nevíme, jestli nám to funguje nebo ne, tak samozřejmě přidáme testy. Testy se přidávají do adresáře tso.tso, třeba, a uděláme test, test podtržítko, aby nám fungoval ta Python utilita pro automatické testy, a byl to operátor sum, že jo? Takže test py. Tak, a teď si asi nebudu pamatovat, co má být v tom operátor plus, v tom test sum pro operátor plus. A proto to tady mám na prezentaci, a pokud tu prezentaci máte, tak si tu můžete obsat z té prezentace. Já to teďka budu opisovat taky z prezentace. Takže from unit test import test case. From args, což je náš balíček, evaluator import f a class test evaluator test case def test sum. Takhle si představuju, že bude evaluátor fungovat pro plus. Že když mu dám plus a dám mu tam tři čísla, tak ta tři čísla sečte, udělá z něj jeden. Tak abychom to viděli v akci, tak máme Python 3M unit test discover test. Python 3M unit test discover. Poslední je ten adresář, ve kterém jsou ty testy. A říká to, že náš operátor funguje. Což jsme nevěděli, když jsme ho napsali, jsme odhadli. A teďka už víme minimálně, že nám funguje na test case, který jsme tam přidali. Takže projde ty adresáře a pustí test, který najde, jo? Přesně tak. Všechny testy, které začínají
soubory, které začínají test pod tržítko, a stejně tak v tom test case v třídě, když se podíváte, v té test case třídě všechny, zase metody musí začínat test pod tržítko. A tím se prostě projedou všechny testy, které on najde automaticky v tom adresáři test. Jinými slovy, je to dobrý dělat vždycky, když přidáme nějakou novou funkcionalitu a tak. Tak, jak jsme na tom z hlediska repozitáře? Tak máme nový adresář, to je jasný, to jsme předpokládali, že budeme přidávat testy pro plus. Takže přidáme testy pro plus. Git add test. No ale podívejte, co nám to jako přidá, jo? Nějaký PyCache, PIT, to jsou binární soubory a binární soubory fakt nechceme, protože git trackuje řádky v textových souborech většinou. Když teďka dám git div cache, tak tady mám nějaký, tamhle to, ono to ani není vidět, jo? Říká to, že je to tamhle, binary file. No, takže on ani nedokáže ukázat, co je uvnitř toho fileu a nikdo to ani nechce vědět. Takže dáme příkaz git reset. Git reset udělá to, že ze zelených udělá zpátky červené a přidáme si tam jenom ten soubor, který chceme. Takže git add test. Test sum, git status. A s tímhle už se můžeme smířit, git div cached. To vypadá dobře, to už je jenom textový soubor, ve kterém je ten zdrojový kód, o který nám jde. A dáme git commit a napíšeme add test for operator plus. Takhle si krásně budujeme tu historii. Já bych mohl dát i ten git log, ale všimněte si, že jak je to ten git log, který obsahuje spoustu dalších informací, tak už se mi tam nevejde celá historie na jednu stránku. Git reset. To se z těch zelených staly ty červené soubory. Git status. Ale ten git add z těchto, co jsou červené, udělá zelené a git reset ze zelených udělá červené. A pak jsme tam přidali konkrétně ten soubor. Ty, co jsou zelené, tak jsou připravené pro uložení do historie gitu a to se udělá příkazem git commit. Jo? Aha, ano. Protože já jsem předtím přidal, když se podívám do historie, tak jsem přidal git add, tady jsem přidal git add test, celý adresář. Takže se vlastně přidali všechny nové soubory, i ten vygenerovaný. Tady přidávám už jenom ten konkrétní, který chci. Tak, poslední, co bych chtěl, je ignorovat všechno, co tam nechci a nikdy nebudu chtít přidávat. Takže všechny binární bloby, které jsou tady v PI cache adresáři. Takže se podíváme na speciální soubor, kterýmu se říká .gitignore. On tam není, takže ho musíte vytvořit. Že nejdřív asi touch. Gitignore. Potom git ignore a přidám do něj to, co tam nikdy nechci mít. To znamená pi cache. Když se podívám teďka git na status, tak vidíte, že je tu nový soubor git ignore, ale ty pi cache už tam nejsou. Protože jsou v tom git ignore a git ignore je speciální soubor pro git, který říká, co máme ignorovat. Takže i když tady jsou, tady, tak už je git vůbec nebude zohledňovat. Ale git ignore taky musíme commitnout, že?
A to je dobrý nápad, protože kdybychom to nekomitli a někomu dali ten repozitář, tak nebude mít informaci o tom, že se PyCache má ignorovat a kdyby přidával další testy, tak by tam mohl ty PyCache omylem dát. Takže git add git ignore. Div cached, git status, jo? Připravený pro commit. A můžeme přidat git ignore. Je to tak? Tak skvěle. Takže máme takovouhle krásnou historii. Kdybychom se chtěli podívat na nějakou část té historie, jako když jsme přidávali třeba z nostalgie evaluátor modul, tak můžeme dát ten git show a číslo toho commit identifikátor. A vidíme přesnou část té git historie. Tímhle způsobem ji můžeme prozkoumávat. Tak. Takže jsme přidali ten modul evaluátor, funkci nebo proceduru F a testy na ní. Nějaké otázky k tomuhle? Není dobrý? Tak. Teď už víme, jak přidávat soubory, jak procházet tou historii, jak ji vidět, jak spouštět testy. Ale ta historie není hezká, takže my se s ní pokusíme něco udělat. To, proč není hezká, je, že vydávalo smysl git ignore dát dřív, buď to jako součástí toho balíčku, nebo hned za balíčkem, protože nedává smysl to řešit až někdy později, což je jednoduchý přehození. To je jednoduchá věc. Další si taky myslím, že by měly být unit testy dřív než evaluátor modul, že jo, známe test driven development, hurá. A ty další dva už jsou jenom přidání dalšího unit testu pro operátor hvězdička a přidání implementace operátoru hvězdička. Takže pointa přepisování historie v tuhle chvíli je vlastně přepisování, jak jde ta historie po sobě. Ale něčím se začít musí. Takže, ano, tady ještě vidím. To, co jsem si rozmyslel, nebo to, co si rozmyslíme potom, je, že my tam máme soubor, který mu se říká test sum, že jo? Test sum. Ale museli bychom dělat nový moduly pro další operátory a nový třída, byl by to zbytečný jako to. Takže my uděláme to, že uděláme test operators a v tom otestujeme všechny operátory. Takže to bude ta druhá změna. Že první změna bude... kde pak to mám? První změna bude to, že přehodíme ten git ignore a druhá změna bude, že vylepšíme ty operátor plus tu unit testy. Tak, aby to bylo v jiném souboru a abychom to měli připravené pro další. Tak. Hele, tady už je rebase. To jsou nové příkazy, se kterými se budeme zabývat. Takže rebase, pomlčka i, to je důležité, že to nám dovolí interaktivní rebase, to znamená interaktivní změnu té historie. Pak se naučíme git move, což je přejmenování souboru tak, aby se jmenoval prostě jinak. Git commit amend a git add p, což je velmi, velmi zajímavá
Věc, která nám pomůže v tom orientovat se v tom, co je nového ve zdrojové v Codebase, a takový trik s komitováním zpráv. Tak, doufám, že to vyjde. Takže první, co uděláme, je teďka, jenom přehodíme ten git ignore tak, aby byl hned po tom balíčku. Když se dělá interaktivní rebase, tak se přepisuje ta historie od nějakého komitu. To od kterého komitu, ten zůstane tak, jak je, a všechno pod ním zůstane tak, jak je, a všechno nad ním se může trošku přeházet a trošku přepsat. My si ten původní úplně první commit vybereme, ten úplně první. Tenhle. Když spustím rebase, tak se mi stane následující věc. A tohle může být trošku zase matoucí, protože git log g to ukazuje obráceně, vzhůru nohama. Ale když to tady, jsou ty commity ze zhora dolů. Takže nejdřív se aplikuje první commit, který je na řádku 1. Pak se aplikuje druhý commit, pak se aplikuje třetí, pak se aplikuje čtvrtý. Kdybych to takhle nechal... Za tak... tepičku máme co? Když se to invokuje? Dal jsem tam číslo commitu, od kterého chci. Takže to A1. Tak, když to jenom uložím ten soubor, tak vidím, že se mi vůbec nic nestalo. První se aplikoval na ten commit, ze kterého jsem začal, se mi aplikoval tenhle, na něj tenhle, na něj tenhle a na něj tenhle. Když to spustím a ty commity přeházím, že vezmu třeba git ignore a dám ho po balíku, tak vidím, že se mi ta historie změnila. Takže to je první způsob přepisování historie. Druhý způsob přepisování historie. Já můžu udělat to, že v tom rebase, místo toho, abych udělal pick znamená use commit, tak udělám a to vlastně tady teďka ani nemusím dělat, protože ty testy jsem přidělával jako poslední. Tak já to otočím rovnou a tady přidám Ečko. E znamená use commit, but stop ten rebase, zastavit ten rebase pro vylepšení toho commitu. Takže já, když sem přidám v té historii přepisování to Ečko, tak se mi zastaví ten rebase, můžu něco udělat, nějakou změnu, a potom můžu dál pokračovat. Tak to si teďka vyzkoušíme. Tak. Já, kde teďka jsem, jo? Já jsem teďka, jsem udělal git ignore a teď jsem aplikoval tenhle commit, ten added the test for operator. Můžu si ho vypsat, git show. To je tenhle. To je ten, který chci upravit. Řekli jsme si, že test sum nebude test sum, ale test operators, a že na to použijeme git mv. Takže git status, všechno, ano, je to clean, ale rebase in process. Git mv tests do tests operators. Git status. Mám změnu, která je připravená pro zápis do historie git. Tak, ale já bych chtěl, aby mi tady nevzniknul další commit.
Kdybych teď dal git commit normálně a text, tak mi na tomhle vznikne další commit a to já nechci v tuhle chvíli. Já jsem tady v tom commitu udělal chybu a chci ji opravit. Opravení posledního commitu, a teďka je to poslední commit, protože jsem v tom rebaseu a dal jsem edit, takže se mi zastavil rebase. A opravení posledního commitu, ten, který je tady, git show, abych ho opravil tím, který je tady, připravený pro zápis, tak je git commit amend. Pomlčka, pomlčka, amend. Otevře se mi, jak chci upravit commit message. Commit message upravit nechci, protože ta říká to, co se děje. Jenom jsem se rozhodl pro jinou strukturu. Tady si můžete všimnout, že už mám test operators. Takže to vypadá stejně. Ta historie je stejná. Změnil jsem jenom obsah té historie. Že jsem přepsal tu historii. Tak ale pořád jsme v tom rebaseu, takže proto, abychom dokončili ten rebase a měli ten systém, ten repozitář v pořádku a nikde jsme se nesekli, tak musíme dát git, rebase, pomlčka, pomlčka, continue. Ta historie už je taková, jaká má být. Když se podívám, tak test operators. Tady vidíte test sum v PyCache. To je proto, že jsem ještě nespustil ten discover. Když spustím discover, už tu mám test operators. Tohle je binárka, která byla vybuilděna z předchozí verzí toho repozitáře. A protože PyCache já ignoruji, tak se o ní git vůbec nezajímá. Repository tree clean a historie vypadá takhle. Ty vlastně ta jediná změna, ta chirurgie, kterou jsme provedli, bylo nad jedním komitem změna názvu souboru. Přesně. Prvně jsme přeorganizovali ten git ignore, to byla hračka. A druhá jsme zastavili ten rebase a opravili jsme ten poslední commit. Poslední commit se dá opravit git amend. Takže to jsme udělali. Dá se třeba takhle ten commit rozbít do dvou commitů, že třeba jsem ten commit měl dva soubory a budu chtít. Dá, ale je to trošku složitější. Ale dá se to takhle, no, jenom rychle, jak by se to udělalo, jo? Zastavím ten rebase, ale ten commit už je commitnutý. Jo? Takže já ho potřebuji odcommitnout. To udělám git reset head střížka. Protože když udělám git show, tak je to to samé jak git show head. Můžete se všimnout tamhle toho head. Nebo když dám git log go, tak tady mám head. Head znamená, kde právě v repozitáři jsem. A když udělám git head git show head střížka, tak mi to ukáže ten commit těsně pod. Takže když udělám to, co jsem udělal, git show head střížka, tak mi to ukáže tenhle commit. Takže já bych musel udělat to, že udělám reset, ale reset na předchozí verzi a pak si tam nakomituju to, co chci. Můžu to potom ukázat třeba. Tak. Dobře. Tak, co jsem chtěl udělat teďka, je přidání to je té hvězdičky a testu pro hvězdičku. A to půjde už rychle, ne? Tak. Dev test prod. To je asi taky šestka, že jo? A jenom pro jistotu dáme, že se to třeba nerovná pěti, jo?
Tak. Jestli to můžete ukázat ještě. Jo, určitě. Jakože workshop třeba, vy jste ten pauzovaný rebase s tím renamem, tak jsem to nedělal, jo? Radši jsem se díval, co děláte. Uh-huh. Že takový ten typický problém, že buď dáváte pozor, anebo děláte, jo? Jako nejde úplně dělat obojí zároveň. Uh-huh. Ale teď to se... Jako... Jo, to si řekněte, jo? Jak rychle můžu, jak rychle nemůžu. Ne, ale to je, že to je v pohodě, jako, že prostě část věcí dělá čas, ne? Prostě jako člověk... Jo. Určitě. Jako ten projekt to dává smysl. Co mám jako na disku? Cože, pardon? Pokud ten projekt potom dává smysl. Co mám na disku, že třeba to se jinak jmenuje soubor u mě a u vás. Jo? To vůbec asi nevadí. Asi jde o tu pointu hlavně. Ten rebase tak se dá použít, pokud to třeba potom schromizuje na záměr depozitář? Tam musíte dávat potom pozor, protože jakmile uděláte ten rebase a přepíšete tu historii, tak ta historie je jiná. A je dost možný, že si někdo k sobě stáhnul už ten remote, který je na tom serveru, a vy, když to pushnete do toho serveru, na první dobrou vás to nepustí, ale můžete to forcenout, dáte git push force, ale tím pádem změníte to na tom serveru a zase rozbijete repozitář někomu, kdo je v tom, že jo, kdo už si to naklonoval. Ale řeší se takhle třeba pull requesty nebo merge requesty nebo posílání patchu mailem. Protože to neuděláte na první dobrou poprvé. Že? Takže vy máte svoji branch, ve který implementujete feature, na to vám někdo dá feedback, super, hned se k tomu vrátím, a řekne, že tam máte někde chybu. Tak vy můžete udělat to, že dáte další commit, který opraví tu chybu. Ale to, když potom uvidí nějaký druhý reviewer, tak vám napíše to samý, že tam máte chybu, a pak zjistí, že to nemusí psát, protože už to ji opravili. Takže to nedává smysl. Proto se udělá rebase, chybu si opravíte tam, kde vznikla, tam, kde nemá být, a pak pošlete druhou verzi té dokonalé historie změn, kterou opravdu chcete poslat na review. Tak, takže tohle máme. Otestujeme si testy, zde nám prochází. Což nemůžou, protože nemáme implementovatel operátor hvězdička, skvěle. Takže ho implementujeme. A jak asi tak implementujeme operátor hvězdička? Bude to hodně podobné. Jo? Chviličku, klidně. To by mělo fungovat takhle, ne? Což se dozvíme hned, protože jsme tentokrát udělali nejdřív testy a potom tu implementaci. Jo? Tak zkusme. Hurá, dva testy. Jak jsme na tom s historií? Máme dva nové soubory. Nové? Ne. Modified. To jsou soubory, které už jsou v historii a my jsme je nějak změnili. Soubory, které jsou v historii, jsou změněné a není to připravené do historie. Můžeme získat příkazem git div. Dám git div, tak mi to ukáže, které jsou změny, ale nejsou připravené pro uložení do historie. Abych věděl, které jsou připravené k uložení do historie, tak je to cached. A cached není nic. Takže git status.
Tak, a teď uděláme... Teď uděláme co? Teď přidáme nejdřív ty testy a pak ten... Tak, git add test, commit m add operator hvězda tests, git add args evaluator, commit m add operator hvězdička status, log. Já, ta historie se nám krásně plní. Tak to je to... Nejdřív jste přidal test? Nejdřív jsem přidal, přesně tak, testy, celý ten soubor, zatím dělám pořád celý soubor. A tady jsem přidal zase operátor a zase celý soubor, ten evaluátor, protože přes git div jsem viděl, že to, co tam chci přidat, tak je vlastně všechno tam chci přidat. Není tam, že chci přidat něco, chci přidat všechno, nejen něco. Tak, a já se jenom podívám, kde jsme. Takže máme reorder, rename na to, add the unit tests na hvězdičku, implement hvězdičku, reorder commits for tdd, to jsme udělali s tím reordering git ignore a tak to máme. A konečně, co jsme zapomněli a co samozřejmě nemůžeme zapomínat, jsou docstringy. Já udělám docstringy pro ten evo proceduru. To je ten docstring, který je v tom, a ten jsem tam zapomněl, ale nebudem ho řešit. Ale uděláme docstringy pro unit testy. To asi není tak úplně jako důležitý, ale hodí se mi to teďka na to, abychom si na tom něco ukázali. Takže otevřeme test. A všimněte si, tady máme přidání testů pro operátor plus. Je to poprvé, když jsme do historie přidali ten soubor z testy. A tím pádem tady bychom měli přidat testy pro operátor plus a zároveň testy pro ten modul. A testy pro operátor hvězdička, docstring, bychom měli přidat tady. Tak. Jdem na to, jak to bude vypadat. Tak, module docstring. To je dost nic neříkající, ale je to, víte co, tak. Určitě. V čem? Ve Vimu. Kvéčkem, dvojtečka kvo. Tak máme? Super. A rád bych, abychom si vychutnali tu krásu tohohle kroku, jo? Takže my máme teďka, když se podívám git div, tři změny, tři nové řádky, to je změna v řádcích. Když se podívám na historii, tak dva z těch řádků, první a druhý patří sem a jeden řádek patří sem. A já bych chtěl teďka nějakým efektivním způsobem opravit tu historii, protože je to moje chyba, kterou jsem já zapomněl ve svojí historii. Tak, to jak to udělám je, prvně, vyberu ty, který chci dát sem. To je testy pro operátor plus a pro ten docstring pro moduly. Git
add.p. Pomlčka p mi v tom hodně pomůže, protože pomlčka p vezme všechny změny, které jsou v tom repozitáři, ale jede je po takzvaných chancích, to znamená po nějakých menších částek. S tímhle jednotlivýma částma já můžu dělat velký kouzla, ale naším jediným kouzlem v tuhle chvíli bude y nebo n, který říká, tenhle chci a tenhle nechci. No, tak uděláme ještě jedno kouzlo, to je s jako split. Otazník vypíše potom nějakou nápovědu na všechny tyhle věci, že s řekne split. Ano, přesně tak. To je ten docstring pro modul. Přesně, ten chci. Ty druhý dva já si chci rozdělit, protože chci jenom ten první, y, a ten druhý nechci, takže dám n. Tak. Přesně tak, takže nechcete teď. No, nechceš teď. Tak. Git status. Mám jeden soubor, který je zároveň zelený, zároveň červený. To znamená, že zároveň jsou některé řádky v daném souboru připraveny pro zaznamenání do historie. Které? Git div cached. Měl bych to znát. To už bych měl vědět. A které nejsou? Příkazem git div. Jo? Tak. Takže mám řádky souboru, který chci zaznamenat do historie. Ale taky o nich vím jednu další informaci. A ta další informace je, že mají opravit tenhle commit. Takže já je přidám do historie Gitu takovýmhle způsobem. M. F je jenom pro mě, abych věděl, že je to fix. A dám tam číslo toho commitu. Zase pro mě. To je normální commit message. Ale dělám to pro sebe. Abych věděl, co ten commit, který teďka udělám, opravuje. Tak. Když se podívám, status, mám tam už jenom jeden, můžu dát zase git add.p, ono mi to, že nemusím vypisovat celý ten soubor, git div cached, mám to připravené, to potvrdí i git status tím, že je to zelené, a teď který opravuje tenhle? To byly testy pro hvězdičku, že jo? Že provedu úplně stejnou operaci, tak, git commit m fix tohle. Jak vypadá moje historie teďka? Jako dobrý, jo, až na tyhle ty dva poslední commity. Ty vypadají tak divně a nechtěl bych, aby mi někdo dělal review na tyhle ty commity, které něco opravují. Protože bych zbytečně přidával práci tomu, kdo to review dělá. Takže, jak se přepisuje historie, víme. A teď, znovu upozorňuji, že tady je historie ze zhora dolů. Takže první se aplikuje commit, který je na řádku 1, druhý na řádku 2 a tak dál. Já jsem si chytře poznačil. Takže je to jakoby od začátku nebo prostě od, přesně od, tak. Od druhého commitu, jo? Nebo... No, první commit jsem tam dal a vlastně je to celá historie. A... Ale vlastně jde od takového commitu, kam do historie potřebuji šáhat. Přesně tak, od kterého vím, že nebudu určitě dolů už nic měnit. Takže jsem vlastně mohl jet od git ignore. Jo, já to udělám. Jedu od git ignore a vidím jenom následující commit. Přesně tak, a to vám stačí. Nebo to ti stačí, protože... My řešíme jenom fixnutí toho commitu 8.3, které je tady. Tady. A pozor, pokud ho chci opravit, tak na to mám samozřejmě nějaké písmenko. Tady f, like squash, ale zahodí commit message. A squash říká, use commit, ale dej ho do té previous commit. Takže já udělám, použiju ten commit,
ale dám ho do předchozího commitu a navíc zahodím tu commit message, která byla stejně pro mě jenom informační. Ale pozor, musím to mít pod tím, který se aplikuje, takže se nejdřív musí aplikovat ten na řádku 3, který opravím tím, který jsem si připravil a úplně stejně to udělám tamhle. Jo, úplně v pohodě, v klidu. Já to nejdřív tady přepíšu, připravím. A takhle vypadá ta historie, jak bych ji chtěl aplikovat i s fixama, aby vypadala tak, jak bych ji chtěl. Dobrý, mm-hmm. Tak já to spustím. Jo, já jsem tam nesmazal to pick, jo, takže... Pozor, F-ko dělá ten fix-up, pick aplikuje ten commit, tak jak je. Jo, já jsem kouměl řádky, že jo, ale nesmazal jsem to pick. Jo, tak to by udělalo chybu, no. Bychom museli pak nějak řešit. Takže takhle, jo? Yep. Skvělé, tak uložím. Podívám se, jak vypadá ta historie. Tady krásně vidím tu předtím a tu potom. A pointa vynikne, až když si podívám tady git show tenhle commit, který je add tests for operator plus a už obsahuje docstringy. Takže jsem vlastně přepsal tu historii a opravil jsem chyby, které jsem tam udělal a vlastně nechci, aby tam byly. A protože je náročný tohle dělat vždycky s rebasem a tím Ečkem pro edit toho commitu, protože pak můžete pracovat jenom na jednom commitu, tak se to dá udělat právě tak, že si nad nějakou historii dáte fix commity, které potom rebasenete a upravíte ty commity uvnitř. Git add pomlčka p. To bylo vlastně přidávání, z červených se dělali zelený, ale jenom po těch čancích. To je jedna z věcí, která hodně změnila můj workflow. Git add pomlčka p. Tak. Otázky. Nemám žádné sumary. Jsou k tomuhle nějaké otázky? Aha. Chtěl poznámku, že rebase se dá i revertovat. Pokud třeba něco takhle s fixem jako dáte dohromady do jednoho commitu, tak vlastně se můžete vrátit i do předchozího stavu. Přesně tak. Ano, to je na Gitu moc krásné. Všechno je tam ukládá. Kdybyste došli do nějakého konfliktu, nechtěli ho řešit, tak Git rebase abortuje. Ten rebase, který právě probíhá. A co je taky super, je git ref log. A git ref log je historie všeho, co se stalo. Takže já, kdybych chtěl se připnout na tadyhle naše komity ještě před reorderováním git ignoru, tak to by bylo asi tadyhle. Nevím, jestli to nebudu muset nějak změnit. Jo. Tady je vidět tohle. Já tam mám jenom u toho logo mám all. Takže tohle je historie ta nová a tohle je ta historie ta úplně nejstarší. A nebo taky ne, že jo. Ale v git reflogu si asi můžu, to byla asi... Tady jsem git ignore už ne, tak možná ještě níž. Jo, tadyhle git ignore. Jo, ten je tady potom. Tak, jo, tady to je. Tady je ta úplně první historie git ignore. Potom jsem začal reorder a pak jsem tam začal dělat ty. Takže když se podívám na tenhle add tests for operator plus, tak tam těžko bude nějaký docstring, že jo. To je git reflog.
taky dobrá věc. Když se něco hodně pokazí, tak všechno je to v Gitu. Pokud to bylo komitnuté do Gitu, tak to tam je a dá se to najít. Dobře, takže k tomuhle nic. A máme tu alternativní historii. Já si myslím, že máme poslední půl hodiny. Tak to zkusíme to naťuknout ještě. Jo? Jste pro? Tak, alternativní historie. Umíme teda už nějakým způsobem manažovat tu historii. A to, co chcem zkusit teďka, je ten time travel. Trošku jsem na to narazil s tím git reflogem, ale pořád jsem měl tu historii jen tak jako bokem. A chcem zdůraznit, kde ta feature začíná a kde končí. Takže když se podívám na moji historii teďka, tak to vypadá, že všechno je v tom takovým tom streamu jednoduchým, jeden commit, druhý commit. Nevím, kde začíná přidávání operátorů a tak. A to, co bych chtěl, je tohle. Tohle je oddělený od ty hlavní vývojové větve. To, kde začíná implementace featurey add sum prod operators. A kde končí? Jenom čistě z hlediska toho, že to prostě někomu se připadá přehlednější. Třeba mně tohle připadá přehlednější, spoustě lidí připadá přehlednější tohle. A to je jedno, je to trénink. Takže to, co uděláme, je ten time travel na komity. A uděláme branche a tyhle branche budeme mergeovat. Tak, to, co můžeme teda udělat, když máme historii, teďka ukážu ten tree. Tady vidíte, všimněte si, že tu mám test operators, ale ne ten v PyCache, ale tenhle. Test operators a že tam mám ten evaluátor a že v něm něco je. A vlastně celý ten balíček RGS. Příkazem git checkout já můžu cestovat v té historii toho gitu. Takže já můžu udělat git checkout číslo commitu a teďka jsem tady. A když se podívám na tree, tak v RGS je jenom podřídko init.py a PyCache, ale žádný evaluátor. No a v testech není nic, kromě toho PyCache. Protože v té historii jsem tady. Když jsem přidal Python balíček a přidal gitignore, tak to tam nemůže být nic. Tak. Já se teďka vrátím zpátky. Abych byl zase tadyhle nahoře. Bych asi už měl říct něco o těch branchích. Když všimněte si, že teďka je tu čárka. Já jsem teďka checkout nul na commit. Checkout je time travel v historii Gitu. Já ale můžu se přehodit i na branch. Výchozí branch je master, brzo bude main, ale my máme prostě nějakou starou verzi Gitu. A když se přehodím checkoutem na master branch, tak je tu šipka. Rozdíl mezi čárkou a šipkou je takovej, že čárka říká, že jsem na commitu a šipka říká, že jsem na branchi. A rozdíl mezi commitem a branchem je, že v branchi já můžu přidávat další commity. Na commitu nemůžu, to je fixní místo v historii. S tím nemůžu už udělat nic. Znamená, že potom by mi commity failovaly, když jsem to spolu? Přesně tak. Zkusíme checkout. Sem. Status. If you want to create a new branch a blah, blah, blah. Ale zkusíme. Co tady máme? Tak git rm je pro vymazání souboru. Vymažu licenci.
delete it, git commit m del license. Ale tak to jde. Ale když se přehodím zpátky na master, tak v té historii není. Jo? Takže ten commit tam někde je a je ztracený v historii Gitu. Já se můžu podívat na git reflog a tady někde bude del license. Jo, ale není žádné z té historii, kterou já se snažím budovat. A budovat historii jenom commity, no, je vidět, že to jde, což jsem nevěděl, ale ne to. Tak jsem si to možná splet s tagem, že nejde commitovat do tagu. Kdyby člověk potom mergeoval tady tenhle lokální master někam prostě do upstreamu, tak tady ta práce, co jste teďka udělal, tak dělá bordel, nebo ne? Ne, protože v té historii toho mastera vůbec není. Tohle je historie a tohle je většinou sdílené. Po nějaký commit, který je stejný číslo commitu někde na serveru. Když se to číslo commitu změní, co se děje při tom rebaseu, tak je to problém, protože tam je potom konflikt. Pak nejsou ty commity stejné a je to prostě špatně. Ale pokud si vytvořím někde nějakou jinou branch nebo vytvořím commity, které ani nejsou v branchi, tak někde tam jsou, ale nikomu to nevadí. Tak, proto abych vytvořil tu alternativní historii, tak já vytvořím novou branch. Ta branch se bude jmenovat add the sum and prod operators. Příkazem branch, to je tak. Git branch, jméno větve. Add the sum prod operators. Podívám se na to zase takhle. Tak. Tady jsem aktuálně na té větvi master a tady je čárka a nová branch add sum prod operators. To mě informuje o ní, že existuje, jo? V lokální položí. Přesně tak a že ukazuje sem na ten commit. Jo, že tato branch odpovídá tomuhle commitu, tato branch odpovídá tomuhle commitu a že já jsem aktuálně na této branchi. Kdybych začal komitovat, přesně, tak se to rozhodí. Já udělám něco lepšího. Já si řeknu, že master by měl být tady na add git ignore a vůbec by neměl tady add sum. To prostě vyřeším potom, protože to je úplně jiný vývoj, jiná vývojová větev. Do masteru to chci dostat, ale v samostatný branchi. Tak já můžu říct, že ta branch, když ukazuje teďka na tenhle commit, takže má ukazovat na jiný commit. A to udělám příkazem git reset, pomlčka hard. Musím na ní být, jsem na té větvi, kde chci být, a dám tam číslo commitu, na které chci, aby byla. Tak. Podíváme se na historii. Vypadá to takhle. Já bych měl asi čas od času ukázat ten tree, aby bylo jasný, že tady teďka nejsou žádný testy, ani ten evaluátor modul, aby to bylo jasné. Git reset už jsme jednou použili. Použili jsme ho, když jsme ze zeleného udělali červené. Ale pozor, tam nebyl ten hard. Hard říká vlastně úplně to samý, jako git reset bez hardu, jenom ty červený zahoď. Ty červený jsou dva druhy. Buď to je to nový soubor, nebo jsou to nějaké změny v řádku. Když jsou to nějaké změny v řádcích, tak je už nějaká historie toho souboru v Gitu a já tam přidávám jenom ty změny, ty červené, ty nové řádky, nebo mažu nějaké řádky. To je ten červený soubor. Takže červený soubory jsou dobré. A já, když řeknu, že všechny červené soubory se mají zahodit, tak zahodím i ty změny, které jsou v těch souborech a nejsou připravené do té historie. Trošku komplikovanější, to jsem to zamotal. Nevadí. Zkráceně, hard nepoužívejte moc často. Jenom když máte někde zálohovanou tu historii. Protože hard zahodí všechny změny. Teď je ta historie zálohovaná v jiný branchi.
No, no, ano, přesně tak, dá se to tak říct. Je to ta alternativní historie, jo? Já si vyberu tady nějakou historii, no ne, ještě to není asi alternativní. Teďka je to spíš jako oddělené prostě v branchi. Já když se teďka... Ale jste vám schovalo v té branchi. Přesně tak, to je tady vidět, jo? Já jsem teďka na branch master, když udělám checkout na branch tuhle a podívám se, jaké tady mám soubory, tak mám je tam ty, které jsem měl předtím. Že tu historii už jsem vytvořil jednou. Tak já se přehodím zpátky na ten master a ukážeme si merch. Ty jsi to dělal Git checkout na master, git checkout na add the sum. Ten checkout změní větev, takže jestli chceš... Pokud jsem šel na add the sum, tak musím jít zpátky na jo, master. Jo, to si zase zkontroluj tím git logo go. Tak to si neudělal git checkout master, nebo máš master nějakou jinou? Udělal jsem, nejdřív jsem si vyzkoušel git checkout. Počkej, já se rychle mrknu, promiň. Tak. A teďka máš head na master, máš dobrý. No, takhle jsem šel. Jo, předtím nebyl test, teď je test. Teď jsem šel na master. Předtím, když jsem byl na masteru, tak jsem měl head tady. A zase mám head tady, jo, bez další. Tak to máš dobře. Bez další. Máš jakoby, jako já. Já to mám vždycky dobře. Tak jo, hele. Operaci, kterou teďka provedeme, je operace, která nám udělá tu krásnou historii, jakou jsem chtěl, říká si git match, ale proto, aby to byla hezká historie, tak tam musíme přidat to nofff. Hned řeknu proč. Git match nofff a jméno té branche, které já chci začlenit do toho masteru. Takže já jsem na nějaký aktuální branchi, říká si hlavní vývojová, většinou to bývá master nebo main. Čas od času development, ale to je strašně dlouhý, takže main je dobrý, nebo master. A já chci nějakou novou feature začlenit do toho masteru. To je merge. Že já ji merchnu. Udělá se mi merge commit. A když se podívám na tu historii, tak to vypadá takhle. Kdybych tam nedal to nofff, tak ten git je dostatečně chytrý na to, aby zjistil, že ta historie s ničím není konfliktní. A není důvod teda vytvářet ten merge commit. Kromě toho, že se to někomu prostě líbí. Takže on by udělal tu historii tak, jak jsme ji měli předtím. Jenom by prostě sem dal tu master a bylo by to. A zatímco teď se stalo to, že tohle nebyl ten fast forward, což se přesně tak. Znamená. A ty komity se změnily nad tím headem, tak se slily. Vytvořil se nový commit. Vytvořil se nový commit. To je strašně důležitý jo, u toho. Ty, no fast forward. Se nad tím headem, tak jsou stejné změny. Tak zkusím to říct ještě jedno. On vzal tenhle, kde byl, ten, který jsem mu řekl, že má vzít, a vzal je jako parenty novýho komitu. OK, a co se stalo s těma komitama, co byly nad tím herem v tom masteru? No tam žádné nebyly, protože jsme předtím udělali reset hard. Já to udělám to ještě jednou, hele. Dobrý na Gitu je, to můžu zopakovat. Teď jsem v master. Když se podívám na tree, tak tady nejsou žádný testy a není to evaluátor. To znamená, že ty komity nad masterem tam nejsou v master větvi. Ty tam nejsou. Vím, že obsah aktuálního adresáře odpovídá komitu add the git ignore. V tu chvíli. A není nic nastageované prostě. Jo, tak počkat, tak takhle možná. Já se bavím o tom, že když si dělal ten git log g... Hele, bez pycache vypadá teďka ten adresář takhle.
Jo? Přidal jsem license, přidal jsem readme a přidal jsem Python 3 balíček a kdybych chtěl ještě a hodně se snažil, tak jsem přidal tady git ignore. Mimochodem, celá historie gitu je v .git adresáři. Takže teďka jsem tady. Tohle ve větvi master vůbec není. Já jsem git reset hard, přepnul jsem se v historii na tenhle milník a nejsem jinde. Jo, já už to rozumím. Takže to, co vidím v tom git log g, je jakoby suma všech branchí, komity, které jsou... Já tomu radši říkám stav adresáře, nebo stav repozitáře. Jo, ale já tomu potřebuji rozumět takhle. Ty komity prostě, co vidím, ty komity teďka nad tím headem toho masteru, jsou uložený v branchi add sum prot operators. Přesně tak. A proto, když dělám ten merge... Že tohle je nějaká historie, alternativní nebo nějaká, vývojová, kterou budoucí třeba, kterou já bych chtěl do toho masteru dostat. Nějak. Jo. Buď to jí můžu naházet tak, jak jsme to dělali od začátku rovnou do masteru, nebo vytvořím novou branch a naházím ji do nové branche. Naházet ji do nový branche má výhodu v tom, že... to je DevOps. To nebudu to. No? Mě napadlo tam možná teďka totiž matoucí, že my tam máme zobrazenou veškerou historii. Celou historii. Která tam je. To je pravda. A my jsme dali jenom čistě to je pravda. A ten pohled, skvělý nápad. Stačí pochopit, co vidím. A vejde se to na celou obrazovku. Git log. Ale dokonce, když dám git log grab one line decorate, tak to vidím takhle. A já tam mám tečka, pomlčka all. A proto tam vidím všechny branche. Tady je to jasný. A mimochodem, všechny branche to nechcete používat třeba z git annex. To nechcete. Tak, tohle je historie masteru. Jo? Má to smysl? Kdybych dal tady git logo add procom operators, bude to vypadat takhle. No, stejně, a to já mám teďka nastavený, protože já tam mám pomlčka all. Jako git logo. Když se podívám na tu novou branch, tak vidím tohleto, protože ta branch obsahuje všechny ty komity a vidím, kde se v ní nachází master. Jo, master. Ale to, kde se nacházím já v aktuální verzi repozitáře, tak to je ten head. Jasně. Super. Tak, ty dáme ten merge. A poslední je delete branch, pomlčka d, kterou už nepotřebuju. Já jsem ji vytvořil, použil a teď už nedává smysl. Git branch delete add sum prot. Tak. Krása. Pomlčka do. Pomlčka do. To v tom merge, ale může taky asi říct, ne? Že to má rovnou delete, nebo ne? Jo, když používáte GitHub, tak tam to je delete merging branch. No jasně. No jasněčka. Jo, přesně tak, přesně tak. A dělá se to, většinou se to dělá. Ale tohle je, tady nemáme GitHub, tohle je prostě jenom Git. A Git jako takový to nenabízí? Nejsem si jistý. Můžu se podívat do... jestli ne, tak mi to, jinak bych se podíval do manuálových stránek. Git, merge, pomlčka, help. Tak jo. Hele, máme poslední 10 minut, už to určitě nestihneme, ale já to projedu. Nebudu už nic ťukat do klávesnice a řeknu, co jsem chtěl říct. Conflict in history. Co je problém, nebo takhle. Já bych, to, co jsem měl připravené, je, že uděláme ještě nad tímhle dvě nové branche. Jedna branch bude přidání operátoru doleva, neklesající a druhá nestoupající. Jo? Jak bychom je asi implementovali, to si můžeme říct. A
to, co jsem na tom chtěl ukázat, je, že v tom zdrojovém kódu potom dojde k problémům s tou implementací, protože když je máme takhle v různých větvích ze začátku, tady to je jedna větev, tamhle to je jedna větev, tamhle je merge, který mergeuje master a do toho masteru mergeuje dvě další větve najednou, tak tam v jednu chvíli dojde k tomu, že ten algoritmus toho Gitu si řekne, tohle mají společné, tak já to použiju jenom jednou. Ale neví, pro kterou část to má použít. Takže on potom, typicky, jo, já mám řádek, na kterým je Ačko, pak mám řádek, na kterým je Ačko, na jednom je Bčko, pod tím Ačkem a druhým je Cčko. A on tohle má na stejných řádcích. A dovede se si představit, že když implementujete dvě nové procedury, takže to dává smysl je dát pod sebe. Ale když je implementujete ve dvou rozdílných branchích, tak je dáte na stejný řádek. A když potom tyhle dva stejné řádky se snažíte v Gitu spojit, tak Git navrhne Ačko, to je jasný, to tam dám, ale co mám použít, Bčko nebo Cčko? A tím vznikne ten konflikt. Konflikt je, když Git si neví rady. Vlastně nedokáže algoritmicky určit, co se má aplikovat. V tomhle případě se použije Ačko, Bčko a pod tím Ačko a Cčko. Třeba. Ale dost možná jste chtěli použít Bčko nebo jste chtěli použít Cčko. Záleží. V tomhle konkrétním případě, když se vyvíjí dvě nové featurey, tak chceme obě dvě nové featurey. Znamená, řešení je potom dát je pod sebe. Jednoduše. A to se řeší, tohle, v merge commitu. A my si můžeme tu práci trochu usnadnit. A tu práci si můžeme usnadnit tak, že budeme ty větve, místo toho, abychom je mergeovali najednou, mergeovat postupně. Když mergeneme nejdřív tu první větev a vezmeme tu druhou větev a dáme ji na aktuální master, to znamená na tu aktuální větev, tak ten merge konflikt řešíme v rámci toho rebaseu. Ale dává to smysl, protože mezi tím se změnil ten codebase, změnila se ta hlavní vývojová větev. To znamená, že ta nová vývojová větev lépe odpovídá tomu, co je aktuálně v codebase. A já tu novou vývojovou větev přizpůsobím tomu, jak to má vypadat. Zase, abych udělal příklad, tak mám dvě featurey. Do hlavní vývojové větve mergenu featureu tuhle a teďka se tam snažím mergenout tu rebaseuju, to znamená aktualizuju svoji novou vývojovou větev. Ale při rebaseu ten git zjistí, že místo ac už je tam použitý ab. A zeptá se, co s tím mám jako dělat. Ty předpokládáš, že tam není nic a přidáváš tam ac, ale já tady vidím, že je tam už ab. To znamená, že ten vývojář místo toho, aby řešil konflikty v merge, tak řeší konflikty u sebe na nový feature, tím, že si řekne, a jo, tohle je nový codebase, tak to musím vzít v potaz a aktualizuje to a upraví vlastně tu stávající ab tak, že k ní přidá a co. V rámci svýho rebaseu. A pak to vypadá takhle. Není to mergenutý najednou, ale je to mergenuté postupně. No jasně. A to by mělo být všechno. V zásadě tady platí to, že se snažíme o serializaci. Jinak teda zpracovávání si konfliktu u sebe na svém workspaceu, když můžu. Mm-hmm. Tím, že používám co nejaktuálnější hlavní branch, nebo stav jakoby
remotní. No, no, aha. A potom řešení konfliktu radši seriově, než že se mi to sejde paralelně. Jo, tak trochu. To sériový paralelní tady nedává, nebo není úplně jednoduše jako aplikovatelný, protože spíš bych to řekl tak, že my se snažíme tím rebasem vyhnout merge konfliktům z různých větví. A vždycky řešíme merge konflikty jenom v jedné větvi. Tak bych to spíš řekl. No, protože mergeovat můžeme, kolik větví chceme. Že? Jo, ta historie potom bude vypadat tak, že tadyhle bude. No, mě ta nová, tamhle ta větev add non-insert opo bude vycházet odsaď. Bude tady ta alternativní historie, že jo, jenom nebude mergnutá ještě. Ale budou tam dva komity vlastně tady. No a já ji budu chtít, aby nevycházela odsaď, ale aby vycházela odsaď. Takže já ji rebaseznu. Předtím jsme rebaseovali dolů, ale já ji rebaseznu nahoru. Jo? Jo, a tam budu muset vyřešit ty konflikty. Přesně tak. Zase pomlčka i, protože dělám interaktivní rebase a zkontroluji si, že tam mám dobrý komity a všechno v pořádku a bude tam číslo toho komitu, na který chci rebaseovat. Vždycky na který chci rebaseovat. Asi tam i nemusí být, že když je tam konflikt, tak se vám to stejně zastaví, ten rebase. Tak. Command used, to je jenom prostě, co jsme všechno používali. No. Tak, to je všechno. Ani jsme moc nepřetáhli. 3 minuty nás zbývají. Takže otázky. Paráda. Tak jo. Tak díky, že jste to přežili. Jo, díky.